Veze 4 chlapce. Jiříku, ukáž, jak piješ. Tak já si to beru, než mi to odjede. Jogík. A je to Karel? Starý Karel. Cargo Karel, nákladáče. Čebán. Halku má snad šutry, ale víš tam? Jako pane, tam to odhodí. A no, to tak se Kubíku hodminovej táce, který nemám průser. Počkej, teď mi tady vodíš Cargo. Že chodíš, že pracuješ, že nejseš na prostředí, že škody. Hele, ty vole, tam nahoře jezdí tramvaj někde. Vidíš?